Já jsem Roman Valeš, můj brankářský vzor je Jan Oblak a v kvízu budu mít 7 bodů. Ahoj, já jsem Patrik Legiang a můj brankářský vzor je Jan Sommer a v kvíze získám takisto 7 bodů. Takový... Dokola chceš, nebo chceš přímo to? Plácnu 18 cm. Velkost 5. Tak. Co? Velkost 5. Jo, takhle? No. Tak no. To můžeme najít znovu, ne? No teď už ti to neřeknu, ale. No, prostě máš bod dolů. Proč? No řekl si... Řekl si nepodobilo. Řekl si nepodobilo. Tak já počet, je to pětka, to víš na každý. Nemusím... To by ty to si to je... Idem, no. Keylor na vás. Keylor? Ano? Ano? Správně. Proto se pořádám. Kámo, já jsem začal rozmýšlet, že má třetí jméno. Že má nějaké, víš, a při tom ho sledujem, vím o něm. Mám já? Decimetrech. To nevím. Nechcem odpovědět. Takže já. Koho prelomilo? Dinozo? Tak pojď. Takže já. Povím já z Praha. 1905? Ne. Je to FK Schwarz Benešov. Ty hovno. Benešov? Hovno, on je na zauhenku. No nic, tak já jdem. Počkej, do teďka by to bylo dobrý, kdyby mi uznal ten fotbalový míč. Ty vole, Vali. Zas já. Centimetr. No, 1115. A zatváří. Proč těch 15? 11.15 se dává. Není to přesně 11 metrů, ne? Bez toho ne. 9.15 je přímák, ale nějaký 11 metrů. Já jsem bože 11.15. Přímo 11. Rovných. Fakt jo. 5,5 je malý vápno, je to dvakrát malý vápno. Tak pojď. No pojď. Už konečně vyhraj! No. Tak jdu. Stejskal? A to bylo Československo, že? Ano. Ty jsi, ty vole. Jistě. Já jsem říkal, pak že byl Kouba a předtím byl Stejsky, podle mě. A vůbec jako jsem se nesoustřel na ten rok. No. Tak ty, dobrý. Jo, chytáček. No. Tak vyhrál jsem otázku. Já
Libor Koubek. To by nějaká Anglie. Jsou na vrchole. Arsenal Londýn. Ty vole. Byl jsem blízko Londýn. To ten, ty jsi věděl? Ne. Třeba. Vyberi si to. Mám. Tam bylo něco zlatýho. Jenom kluka, ne? Tak spolostavný. Tak ne. No jo, ty vole, hvězdu. Ty to s námi mohl tohle napovědět, aby jsme si šplhli. Já jsem si šplhl, drž Miška. A to bude rád, ne, že byl Bohemka. Jajaj, no pojď. Ten jsou zblázněné. V centimetroch. A co chceš, obvod? Podle FIFA. Už je to já vím. Fakt jo. Musím myslet. No já ti pronechám tu otázku teda, jak se páčí. Fajk. 72 až 75. Ten. V čem jsi to chtěl? V centimetrech? No, centimetrech. No, já jsem se bál 70. Fakt jsem se bál 70, ale radši jsem nepovedal. No. Chtěl do Sparty, tam ho nepustil, šel ven někam do Rakouska a Rapid. Správně. Co jsem podal? Poslední otázka. Správných odpovědí nebylo, ale já jsem mal asi len Keylora. Tak kdo vyhrál?